Krásný den! Víte co? Já se vás radu na něco zeptám. Co uděláte, když na vás někdo na ulici nebo třeba v obchodě promluví anglicky? Odpovíte mu, nebo raději předstíráte, že anglicky neumíte? Nebo když se vás někdo zeptá na cestu, raději předstíráte, že nejste místní? Pol vás studní pot, když zazvoní telefon, a vy tušíte, že by ze se sluchátka mohl ozvat anglický jazyk? Zvládáte většinu gramatických pouček, slovní zásobu máte obstojnou, ale do rozhovoru se moc nepouštíte? Mluvíte, mluvíte, vypadne vám slovíčko, protože se na ní prostě nemůžete vzpomenout, a konec. Raději přestanete mluvit úplně. Máte pocit, že je lepší raději anglicky nemluvit, než mluvit s chybami? Ve výčtu podobných situací bych mohla ještě pokračovat, ale já se to pokusím trošičku zkrátit. Tyhle situace mají totiž jednu otázku společnou. Věřím, že můžete být dobrými posluchači, ale zeptám se vás, bojíte se mluvit anglicky? Mám pro vás jeden návrh. Co kdybychom se společně pokusili tohle zlomit? Posluchače povýšili na mluvky a mluvky ještě víc rozmluvili. Myslím, že vím o něčem, co by vám mohlo malinko pomoct, ale o tom až za chvilku. Jmenuji se Jena Kochová, jsem lektorka angličtiny, autorka projektu Lengon jazyky online a s angličtinou na koni. Kromě toho, že mě angličtina opravdu baví, baví mě taky nacházet cesty, jak nejlépe se jazyk učit tak, aby vás to bavilo a taky, aby to, co se naučíte, ve vaší hlavě zůstalo co možná nejdéle. Víte, jak poznáte, že to je tak, že to funguje? že se po lekci sami sebe ptáte, to už je konec? Ti z vás, kteří stáhli můj e-book zdarma, pět typů, jak být s angličtinou na koni a nebo jak jednou provždy přeskočit úroveň větší začátečník, už dobře ví, že mě baví si s angličtinou a v angličtině hrát. Pokud můj e-book ještě nemáte, můžete si ho zdarma stahovat na stránkách www.janakochová.cz a nechat se inspirovat nejen pro práci ve škole, ale i pro práci doma s partnerem, partnerkou, manželem, manželkou nebo vašimi dětmi. Práci s angličtinou se dnes opravdu užívám. Někdy mě napadají spíš víc ta anglická slovíčka než ta česká a opravdu se mi zdají i sny v angličtině. Vždycky to tak úplně nebylo. Víte proč? Je to jednoduchý. Já jsem se bála mluvit. Při studiu na parogické fakultě jsem měla hrůzu ze zkoušek v angličtině a kontaktu s rodilými mluvčími jsem se vyhýbala, jak jen to šlo. To by ze mě asi ale dobrá lektorka dneska nebyla, veďte. A tak jsem si prostě řekla dost a skočila jsem do vody. Tahle moje osobní neúplně lichotivá zkušenost má ale jednu ohromnou výhodu. Vím dneska naprosto přesně, jak vám je a taky vím, co s tím. A ještě líp vím i, jak vám ukázat, co s tím. A to je to hlavní. A ukážu vám něco i dneska. Mám tady sebou obálku a v té obálce jsou kartičky. Pokud máte můj e-book, už asi tušíte, o co půjde. Malinko vám napovím, vzpomínáte na obálkovou metodu, na těch kartičkách jsou anglická slovíčka. Můžu vám to takhle ukázat. Tak zhruba. A ty jsem pozbírala na své facebookové stránce s angličtinou na koni. Jsou to úplně všechna slovíčka, na nich úplně málo, která se tam objevila až do, se tam až do dnešního dne. Ano, je to tak, jak si myslíte, bude jich neustále přibývat. Možná se teď říkáte, co, o co vlastně půjde. Takže já vás teď zvu na doufám, že dlouhou zábavnou společnou cestu. Každé úterý pro vás natočím krátké video z různých prostředí a v různých situacích. To protože vám chci ukázat, že se učit angličtinu můžete opravdu všude a stačí proto mnohdy jen chvilinka. A možná také, že časem i s různými lidmi. To je jenom a jenom na vás. Ve videu si vždycky z obálky vytáhnu čtyři slovíčka a ta vám anglicky vysvětlím. Vy potom na stránce s angličtinou na koni můžete video komentovat a hlavně typovat, o čem jsem to mluvila a jaká slovíčka jsem se pokoušela jinými slovy popsat. A protože na té stránce tak trošku slibuju, že se budu angličtině věnovat v celé své kráse a zaměřím se kromě vašeho psaní, čtení, učení se gramatiky a slovíček, poslechu, tak i na vaše mluvení. A protože mám raději číslo pět, nechám, jednoho, nechám jedno slovíčko na vás. Takže čtyři já a jedno vy. A jak to uděláte vy? Jakkoliv je vám to příjemné, svoje náhodně vybrané slovíčko popíšete do komentářů pod videem nebo se mnou budete inspirovat a pošlete krátké video na e-mailu adresu janazavináčenakochová.cz a pokud mi to dovolíte, nazdílím ho na stránce s angličtinou na koni, ať nás, můžou, ať nás může hádat víc. Nebojte, nechci teď po vás, abyste procházeli celou facebookovou stránku a, a s angličtinou na koni a vypisovali si všechna slovíčka. To už jsem udělala za vás. Všechna najdete na jednom místě na odkaze pod videem. A pokud přibudou další slovíčka, budete vždycky první, kdo se o nich dozví. Tak co na to říkáte? Jdete do toho se mnou? Budu na vás mluvit co nejvíc anglicky, protože to je prostě ten nejlepší způsob, jak angličtinu zvládnout. Vzpomínáte na to moje skákání do vody? Zkuste to i vy. Nebojte se, mluvte se mnou anglicky, pište mi anglicky, já za chyby nikomu hlavu netrhám. Kdo ví, třeba mi jednou budete posílat vaše vlastní videa, takže už to nebude čtyři já a jedno vy, ale pět vy. A já je budu v něm úžasu vás spokojně sledovat a navíc to budu mít bez práce. Vrkněte už dnes na facebookovou stránku s angličtinou na koni, abyste věděli, co vás čeká otevřete odkaz, smrkněte na všechna slovíčka, která jsem zatím pozbírala. Pokud budete chtít, pořiďte si domů svou vlastní obálku a střídejte kartičky se mnou. Seznam slovíček už máte, připravila jsem pro vás i kartičky, které stačí jen vytisknout, vystříhnout, slovíčka na ně napsat a pak šup s nimi do obálky. Zapojte klidně celou rodinu, zapojte vaše děti a ukažte jim, že se slovíčka dají učit i jinak než jen z nudných a nekonečných seznamů v učebnicích. Pokud si už teď říkáte, že do toho určitě půjdete a už byste si dopředu chtěli něco doma vyzkoušet, připomínám svůj e-book typů, jak být z angličtinou na koni, který si můžete stahovat zdarma na stránkách www.janakochová.cz a tam najdete i typy na to, jak různě můžete se slovíčky pracovat už teď, abyste nemuseli čekat až do úterý. V úterý se k vám totiž přidám já a ukážu vám, jak na to. Doufám, že mě v tom nenecháte a že si popis toho jednoho tajemného slovíčka přečtu nebo uslyším i od vás. Tak co, jdeme do toho? Já už se hrozně moc těším. Nejen, že se naučíte spoustu nových slovíček a pravděpodobně zopáknete i ta, která už dobře znáte, ale věřte mi, že tohle vás prostě naučí mluvit. Mám to vyzkoušené s každým svým studentem a že už jich bylo. Takže se mějte moc krásně a v úterý se budu těšit na viděnou.